pondělí 26. června proběhlo mimořádné veřejné zasedání městského zastupitelstva. Zástupce starosty města pan Rudolf Kasekrt přivítal přítomné a prohlásil, že jednání bylo řádně svoláno, vyhlášeno a je přítomna nadpoloviční většina všech členů městského zastupitelstva. Návrh programu dnešního jednání odsouhlasilo 16 členů městského zastupitelstva. Plnění usnesení z veřejného zasedání ze dne 14. bude k dispozici na příštím řádném zasedání. Hlavním bodem programu bylo jednání o základních podmínkách výstavby bytového domu s 54 bytovými jednotkami v Rybově ulici. Pan Hejduk se dotazoval vybrána firma Makra a jak probíhají opravy bytového domu v Lobči. Odpověděla inženýrka Trávníčková. Ve veřejné obchodní soutěži bylo celkem 6 nabídek, ale stanovené podmínky splnila pouze firma Makra. Podle slov inženýrky Trávníčkové se firma Mak závadám na bytovém domě v Lobči a postupně je odstraňuje. Pan Marek vyjádřil své obavy nad tím, aby se do bytového domu nenastěhovali občané jiných měst. Je tedy byla zapracována podmínka, že postavené bytové jednotky bude obsazovat družstvo přednostně z řad Karloupáků. Inženýr Páchal, zda bude byty obsazovat družstvo či město. Odpověděl mu tajemník městského úřadu inženýr Jaroslav Kaňka. My ten požadavek a tu podmínku samozřejmě známe a tam by tomu mělo být vyhověno tím, že ty orgány jsou zástupci města, což bude na programu toho dalšího jednání zastupitelstva. A mělo by tam mít město, co se hlasování týče, minimálně 50% sílu. Takže ty by měly mít za úkol od zastupitelstva tuhle podmínku obhájit. Na výstavbě bytů se budou podílet tři subjekty. Cihelny Kryry akciová společnost, společnost Makra a město, jenž do stavby vloží státní dotaci. Městské zastupitelstvo schválilo základní podmínky pro uzavření smlouvy o dílo na zhotovení stavby dva bytové domy s 54 bytovými jednotkami se sdružením Makra Kralupy nad Vltavou a Cihelny Kryry. Cihelny Kryry zaručují dofinancování stavby nad rámec státní dotace. Zároveň zajistí získání nových členů družstva, budoucích nájemníků bytů, přednostně pro občany Kralup. O stanovách družstva se bude jednat na příštím veřejání. Městské zastupitelstvo dále souhlasilo s odprodejem drobného pozemku v Zeměchách a schválilo obsazení volného bytu v Zeměchách novým zájemcem. Následoval prostor pro připomínky a dotazy členů městského zastupitelstva. Paní Brixová oznámila zastupitelům, že minulý týden proběhlo další jednání se Všeobecnou zdravotní pojišťovnou, na kterém byla podepsána smlouva o proplácení dalších 24 lůžek následné péče od 1. října tohoto roku. Ze strany hygienické správy bylo doporučeno stavebně oddělit ambulance od lůžkové části, což si vyžádá určité finanční náklady. Paní Brixová dále žádala městskou, aby se více zaměřila na kontrolu návštěvníků nemocnice. V poslední době několikrát obtěžovali místní narkomani zdravotní sestry v nemocnici vymáháním sterilních injekčních stříkaček. Byl také zničen telefonní automat ve vestibulu nemocnice, který je pro pacienty nezbytný v případě dojednávání odvozu i komunikace s příbuznými. Ředitel nemocnice pan Matoušek se zavázal vypracovat zpřísněný režim zpřístupnění nemocnice o víkendech. Pan Hejduk vyslovil poděkování všem organizátorům mistrovství světa v hokejbale juniorů. Pan Matoušek zdůraznil práci lékařského dozoru, který po celou dobu mistrovství zabezpečoval pan doktor Řenč. Lékařská péče mu bude proplacena z prostředků společnosti RHG. Paní Pencová vznesla připomínku proti způsobu výsadby nové platanové aleje za koupalištěm. Podle názoru některých občanů byla výsadba provedena nesprávně. Vedoucí odboru realizace investic a životního prostředí inženýrka Trávníčková odpověděla, že výsadba byla provedena přesně podle projektu docenta Marečka, profesora vysoké školy, který je uznávaným odborem oboru a projekt vypracoval.